Spodního frameu bude rozehrávat Chad Trump. Mark Selby, ten bude rozehrávat vždycky. Chad Trump. Černá se neodrazila. Asi může. Balík od sebe oddělit. Na konci vidíme, že by měla jít hrát i ta červená, která... zprava doleva. Naštěstí modrá na bodě, takže může pro modrou to jen dohrát. Jedna nepovedená jistota, o kousek nepovedená jistota. Stovka to na příležitost. Černé kouly. Byl útok. Out. A středem kapsy. Přesná žluté, ale...
pár takových nepřesností. Ne, to minimální úhel. Jeden strk, kdy mu předtím vyšel přechod na růžo. Kapsa volná, sice mírně zúžená, ale je to hratelné. No, super trefa. Zaoblení na chvilku. Co nejlépe to jde. Z toho máte. Diváci si užívají každý strk. A nevadí. Musí zabrat. V momentě, kdy jste přímo s modrou proti středu. Než by byla ta červená doprava. Nekompromisní. 12.
39. No super strk. Dlouho nad tím přemýšlím. Už Mark Selby potřebuje snookery, snookery by bylo příliš. Ani ve třetím frameu si Selby moc nezahrál. Otaněji, Kainan Wilson v náběhu, jde na snížení na tak se stovky diváci zase nedočkali. Přelíznutá červená, že by šance pro Selbyho, ano. Se to nemohlo povést proti. Tohle se stalo to, co... No, není to 2-1, je to 3-0. Ona musí zůstat na mantinelu. Ale další chybička se vloudila, další šance. Koule, zejména tam na dlouhé mantinelu.
nahlášená. Trochu to přelíp. No, super práce. Tak, poslední. Tady potřebuje červenou a barevnou. Černá tam je jasně nachystán. Pomenutí nepotopená koule, která na... Trump to break. See how that red that Trump missed. Třeba se dostat za ní. Krásně, přesně za hranu. No. To pomocné světlo oslňovalo Jeda Trumpa. Se to míří moc na střed. Tentokrát už hodně přesně a bílá. No. Dobré potop. Padesát devět zbývá na stole. Je to tam skvělá práce. Co by už nesmí prohrát jediný frame.
Dobrá trefa. No. No, ještě počkejme, kde skončí bílá koule. No. Také volí černou, chce si tu černou nejdřív odstranit. Zase bílá míří. Zašla černá. Toto Trump zkouší do středové kapsy, bohužel. Milimetry. Kapse. Teď už Trump klid. Six. Co pro diváky. Ručník ocel by on.